Zdravím tady Trout, vítám vás u 16. dílu naší legionářské cesty do Vladivostoku. Aktuálně tak jsme zase uprostřed mise s cílem zajistit přechod přes další řeku. Mám takové podezření, hraničící s jistotou, že starost o tuhle část infrastruktury bude naše hlavní pracovní náplň, ale uvidíme. Každopádně, my máme 3 snajpry. A s 3 snajpry my zvládneme jako hromadu věcí. Ano. Tak. Zabrali jsme si rozhlednu, potřebujeme zabrat druhou, potřebujeme je tady vymlatit a teoreticky... Aha, co tady... Jasně. Poslouchám. Dobré, jste všichni schovaní? Jste všichni schovaní, výborně. Připraven, pane. Tak. Už jdu. Chlapec nám tady postupuje. Počkej. Jo, to je ten borec na cestě, jasný. Tak, kolik toho vidíš nebo nevidíš? Postarám se o to. Jo. Tak tohle zrovna bude v pohodě naprosto. Už teď jsi mrtvola. Rozumím, já se o to postarám. Tohle jste nemá šanci. Ano, pane. Máme tady nějaký křoví? Hledám kryt. Tak, další křoví. Rozkoumám to. Dobré, tady se nic jako neděje. Jsem tu. Ideálně bychom se chtěli dostat sem, abychom to prošli. Počkáme, vymlátíme to celé. Já si myslím, že vymlátíme i tady tu barikádu, kurňa. Jakmile sejmeme ten konec, tak tady rozestavíme prostě kulomety, nebo tam hodíme granát. Jedno nebo druhé. Vaše rozkazy. Už idem. Jo, mám taky, jako proč se mi začali ti chlapci zasekávat v terénu, co to má být, to prkna. Připraven. No tohle z toho vymyšlí. Tak, tady totiž nikdo není. Poslouchám. Pojď. Já se o to postarám. Hledám kryt. Tak, vůbec nikdo si toho nevšim, krása. Počúvam. Skryjem se. Tak, výborně, tady máme další křoví. Pane. Jo. Jdu do krytu. Tady máme další křoví, takže to vezmeme opatrně sem. Tady už bychom to teoreticky mohli pozbírat. Hlavně u těch snajperů je super, že když je někde zapomenem, tak oni dostanou kryt a končí. Pane, overím pozici. Už idem. Aha, ti se teďko... Jak daleko jdeš? A jak daleko jdeš ty, jo. Odlákám ho. Ha! Není to krása, je to naprosta parada. Mně se nechce z toho... Tady, podívej se. ...křoví tak daleko, takže... Já tě s dovolením půjdu trošku zmlátit, že jo. Odlákám ho. Tak, pecka. Pojď. No. Nebude to čekat. Tak, sem. Tohle zpátky, tam ten chlapec. Hej, zase se mi tady zaseknul ten borec. Tak, musíme hlídat.
Tady někdo někde přijde. Pozriem se. Tady to vypadá dobře. Ano, urobím to rychlo. Jo, tady máme přechod přes řeku. Kryjem se. Ano, pane. Ano. Ah, už jde, výborně. Ano, rozumím. Hej, můžeš mi říct, proč se zase kavaš v terénu? Ach jo. Tady je, aha, bacha, tady je auto. Pane, nebude to čekat. Ano, pane. Tady je obrněný auto. To dokážem se jim... Oh, ale on vidí 360 stupňů. Počkej, on někam jede? Ha, dobré, takže to bude dobré, s tím autem to bude složitější. Nicméně, tady jsme úplně v pohodě. Co je tohle? Ano, pane. Ano, pane. Ano. Jdu na pozit, rozumím. Někdo nám jako dá vedlejší úkol, nebo? Co je tohle zač? Poslouchám. To je lepší možnost. Tak, kluci, pojďte to tady sebrat všecko. Jsou nějaké látky. Připraven, pane. Ty se pojďat dopředu. Poslouchám. Musím se někam schovat. Počúvám. Tak. Jo, tady jezdí to autíčko. Ako to mám urobit? Okay. Pane? Nepřítel! Jo, to je tohle, fuj, já si říkám. Já si říkám, co se tady děje, ale to je fakt ještě hromada věcí, já to chci sebrat úplně všecko. 100%. Vaše rozkazy. Presúvám se. Overím pozíciu. Akorát nevím, co s tím autem budem dělat, no. Jako... Víme, že to má těžký kulomet a taky víme, že to docela dost vydrží, takže... Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? Ano, pane. Takže my stoprocentně chceme to auto vzít a odbouchnout granátem. Kde mám granátníka? Hned tam budu. Rozumím. Ano, pane. Tak. Poslouchám. Podívám se. Jo, jasně, už to tu je. Hala, už je to tu. Rozkazy, pane, už jdu. Jdu na pozici. Nepřítel! OK. Jsme se prostříleli přes hromadu jiných jako těžkých těch. Že s tím nemáme pro... Já můžu vzít? A to auto odbouchnout, jakmile pojede kolem toho... já můžu ušetřit granát. Už idem. Rozumím. Pozriem sa. To je všichni schovaní, jo? Dobré. Zde. No to auto jde až sem někde? Počúvam. Přesně tak, pane. Overím pozici. Tím pádem... Čekám na rozkazy. Ty nemáš snipe, ty máš snipe. Jsem na cestě. Určitě ne. Jakože granát je řešení, docela elegantní. Presúvám se. Ano, pane. Připraven. Ano, pane. Musíme to. Mám ho na pozici. Jdu na pozici! Rozumím. Dobře. Strana.
Tak tohle nestačilo, ale ty dva jsme zabili. Takže mi toho granátníka budeme potřebovat. Čekám na rozkazy. Postarám se o to. Aha, tady toho jsme měli zabít. Připraven. Hledám kryt. Pane? Vidím nepriateľa. Som tu. Zaujímam pozíciu. Já, ty tam nedostřelíš. Poslouchám. Jsem na cestě. No nic, tak počkej, nemám to granát. Poslouchám. Ano, pane. On už tady nebude jako čekat? Už jdu. To není dobře, jestli přestává čekat, tak to jsme docela mysnuli tu šat. Čekám na rozkazy. Připraven, pane. Ale já tady můžu dát míny. To by mělo stačit. Sleň si je vyzkoušíme. Ano, pane. Hned tam budu. Sleň si je vyzkoušíme. Stalo nás to granát, stalo nás to minu. Ale já jsem nechtěl riskovat, že... Je synem smrti. Já jsem nechtěl riskovat, že prostě to netrefím, že jo? Je synem smrti, hledám kryt. Tady by to vyřešil jeden granát, no, ale kašlem na granát. Rozkazy, pane. Jdu na pozici. Poslouchám. Tak je ten poslední, ano. Ne? Jo. Postarám se o to. Pane, pojďte sem, protože my potřebujeme zmlátit tady tohodle chlapce šikulného s tím, co tady chodí. Ano, jsem na cestě. Připravený. Overím pozici. Nepriateľa. Já to samozřejmě vezmu sporem, jako nebudu to... Sakra. Poslouchám. Zde. Odlákám ho. Kažecia, jaž toto viděl. Som tu. Toto by ho malo odlákat. Ano. Běž to prověřit, ano? Čekám na rozkazy. Nebude to čekat. Ano, pane. To je tak strašně fány. Ano. Urobím to rychlo. Už idem. Rozumím. To je tak strašně fány občas. Ano, pane. Sud. Hlavně potichu. Rozumím. Dobré. Teoreticky já vlastně je nepotřebuju vůbec likvidovat. Čekám na rozkazy. Že oni se tady vůbec nedívají a já si to střelivo do kulometu můžu sebrat, že jo? Vy jste to prv tady. Připraven, pane. Hned tam budu. Ano, pane. Ano, pane. Zorně, hlavně se dívejte všichni dopředu. Žádné čumění, kde co lítá. Prostě čumíte dopředu. Jo? Chceme, abyste čuměli dopředu. Tak.
pane? Ano. Podle rozkazu. Ano? Ano, pane. Připraven? Jdu tam. Ano. Jsem na cestě. Naběhněte sem. Připraven, pane. Co tady, jak to tady vypadá? Podívám se. Hele. Nepřítel. Tady to ještě bude, ještě bude náročnější. Dobře, to nevím. Vidím nepřítele. Kousek. Ano, pane. Rozhodně ještě ne. Tady chodí někdo. Dobré. Nevadí. Kdo nám chybí? Tadle parta. Poslouchám. Uši, naběhněte sem. To. Jak jsme na tom tady? Ten se jako docela rozpohyboval. Nevadí, sejmem tě. Někdo leko, já se o to postarám. Hned tam budu. To je tak strašně fajn. Rozkoumám to. Jo, ten jeden čumí tady a ten jeden čumí tady. OK. Ano, pane. Zaujímám pozici. Rozumím. Hele, tady se dá ještě projít tady touhle cestou takhle. Ale no, no to ne, já to chci prohledat celé, že jo. Tady bych mohl normálně zařvat. Rozkazy, pane, už jdu. Mám trošku jiný plán teďko, jo, aktuálně. Vás necháme být a my to projdeme prostě spodem, jako co by. Tam chcem to prostě prozkoumat celé. A akorát já si tady hodím. Normálně, tebe, ty jsi rychlejší v tom plížení, takže tebe kuchnem a tady hodíme bajonetový útok. Tohle bude bolet. Za legii! Jdu do krytu. Rozumím. Co se stane? Můžou přijít další rudí. Zůstaňte ve střehu. Jsem na cestě. OK, takže nejdřív to necháme tak. Jestli potom se totiž bude muset bránit. To by jasně, no jasně, ono to možná skončí tak, že budeme jako defendovat. Takže nejdřív tady zůstaneš a my se zbytkem připraven, tak valíme spodem. A v tom případě by bylo nejlepší tohle to jakoby je sejmou, že jo. V tomhle tom případě by bylo nejlepší je sejmout. Připraven, pane. Jistota je lepší než kulomet. Takže tady hodíme granát. Já totiž nechci, aby potom oni na mě naběhli, že? Nebo něco. Granát! Neřví! Što? Tím je pobíry! Žádné další už nevidím. Better safe than sorry. No, začínám totiž tušit, že to nebude jen tak a my potom tady s nima budeme ještě válčit a bránit ten most. Já si to myslím a proto jsme se rozhodli tady pro to řešení. Ano. Tebe necháme zatím tady. Když tak to budeš bránit, protože pak to potom dokážeme posílit z dvou stran. Poslouchám, tak se podíváme, co tam je. Hele, tady je nějaký chlapec, něco bude chtít. Ano. Dám kryt. On něco bude chtít, chlapec jedna šikovná. Jdu do krytu. Ale co, vedlejší mise? Kdo z vás je ten? Kdo z vás je, kurňa, teď nevím, kdo z vás je nejlepší diplomat. Lékarníčka, Zaujímám pozici. Za mě prodávat ty granáty. Tudy nechoďte.
Leda byste chtěli vlézt kulometu přímo do rány. Najděte stezku poblíž železničního mostu. Díky ní se jim dostanete dozad. Když povraždíte ty bolševický svině, vemte si něco z mých zásob. Jsou na dvorku u nich. Radši je nechám vám, než aby si je vzali oni. Chápu. No tak to je super. Počuvám. Overím pozíciu. Nepriateľ. Vaše rozkazy. Ano? Tak. Hledám kryt. Zaujímám pozici. Wow. To je dobré, tohle je v pohodě. Zde. Rozkoumám to. Ano, pane. Připraven. Podívám se. Víme někdo? Zaujím pozici. Čekám na rozkazy. Tady to nejde projít, že? Rozumím. Rozkoumám to. Vaše rozkazy? Jsi očisto. Sláva Bohu. A co mluvil? Mluvil o jakém kulometu nebo co? Pane? Tak se podíváme, co tam je. Zatím žádný kulomet nevidím. Jasná věc. Podívám se. Bychom se potřebovali dostat tady nahoru. Zde. Rozkazy, pane. Hledám. A zabrat si tu rozhlednu. Poslouchám. To by nám dost pomohlo. Postarám se o to. Zaujímám pozici. Poslouchám. Podívám by se. By nám dost pomohlo. Hned tam budu. Ano. Chodíš nějak dolů tady? Tak se podíváme, co tam je. Počkej, tady někde byl. Počkej, tady, a tady se někdo fakt ušel. Hele, granát, pecka. Rozkazy, pane? Ano, pane. Poslouchám. Už jdu. Vidím nepřítele. A to je dobré, on když má střílet, tak jako že je krytej, že jo. Když na zabírání věží. Nepřítel! Fú, ok, tak ještě jsme našli přes ten most. Ale to tady zvládneme, to zvládneme vymlátit. Jako tohle vymlátíme úplně easy. Tady nějaká hlídka, to mě jako zase tak netrapí. Hned tam budu. Vidím nepřítele. Ale tu jde tenhle. Nevím, jestli on půjde nahoru, nebo co bude dělat. A, počkej, ne, to není ten, co šel nahoru, ten je tady. OK, OK. Ne, že bych viděl někde nějaký kulomet, jako, obcí. Co? To byl kec? Nebo jste mysleli tohle? Jo, další granát, pecka. Poslouchám. Je synem smrti. Žádný stres, chlapci. Čekám žádný na rozkazy. Stres. Ano. Už jdu. Jo, ty jdeš tady. Poslouchám. Já se o to můžeš postarám. Kuchnout tohle. Proskoumám to. Tady teď něco někde je. OK. A ty jsi v pohodě. Rozkazy, pane. Čekám na rozkazy. Tak, genialní, ty se schovej ano. Prosím tě sem. No, potom tohle půjdeme vyčistit 100%. Jo, bacha. Dobrá, to mě nevidí. Ano. Tak, moment. Běž to prověřit, ano? Bum. Kažica, jaž to viděl. Připraven, pane. Tady, podívej se. Poslouchám. No, než by tě viděl.
je synem smrti. Ne. Je tady se to nějak nedalo obejít, aha. Ano. Sakra, aha, ten tady čumí. O, to není dobře, protože ten tady čumí. Ah, ale už ne, dobré. Hej, jú, hoši, vy jste tady nějak jako trošku před to, ne? Jsem tu. Třeba posily. Skryjem se. Zde. Čumíš tady, nebo tady nečumíš? Čekám na rozkazy. Dobré, zatím to vypadá, že nečumíš. Hned tam budu. Tak, geniální. Ano, postarám se. Tak se berte zatím nějaké věci, kluci. Vaše rozkazy. Tady teda jsme nikoho nenechali, že? Ne, výborně. Přijď ho do pušky. Rozumím. Vidím nepřítele. Jo, to myslel tím kulometem, aha. Nepriatel. Připravený. Už idem. Teď to nejde obejít. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Jasné. A v klidu, to zvládnem, když se dostaneme, když se dokážeme dostat dozadu. Že když se dokážeme dostat dozadu, tak to obejdem a odstřelíme tady ten výbušný sluch. Rozumím. Tady toho za stolik není, pravdě. Rozkoumám to. Pane. Tady toho za stolik není. Nepřítel. Ještě to jsou další. Chci tu projít. Musím se někam schovat. OK, hele, v klidu, to tady prostě vyčistíme. Jdu do krytu. Ne. Jsem na cestě. Dobré. OK. Běž to prověřit, ano? Pojď. Připraven, pane. On je totiž jako fakt vykrytej, takže to nevadí. Upoutám jeho pozornost. Vidím, pokazalo se. Što? Je zde kdo? Ano, pane. Kdo je zde? Tohle bude bolet. Ukážet si. Jdu na pozici. Ano, pane. Bejte na babla! Bejte na babla! Dobře, to mi nevyšlo. A houby nastavení. Tohle. To mi nevyšlo, kůrňa. Ach jo. Dobré, takže nejdřív musíme do toho kukuřičného pole a sejmout toho chlapíka tady v boku. Jo, znamená, že já jsem to byl besejnul, že? Okej. Okay. Ještě tady jde tahle parta. No! Počkej. Co s něma? Jako tady na ně dokážu nachystat přepadení úplně luxusní. A to jsem byl ani neškrt. Ano, nebude to čekat, rozumím. Ti si vůbec ani neškrtnou. Ne, to není dobře. Víš? Na rozkazy. Už jdu. Nepriatel. Odlákám ho. Připravený. Pojď. Poslouchám. Připraven, pane. Tady, podívej se. Ano. Tak, tohle je mistr v hodu šutrem. Poink.
Ne, jak to? Odlákám ho. Poink, pojď, ještě kousek musíš. Vaše rozkazy, pozriem sa. Vidíš tady? No, tady nevidí, dobré. Tady, podívej se. Poink. Ano? Já se o to postarám. Tak, pojď. Ano, pane. Tak, geniální. Počúvám. Tady teda víme, že tady nemůžeme jít, bo tady je kulomet. Overím pozici. Tak, dobré. Není špatné. Poslouchám. Mám ho na mušce. Pane, mohl se střelit? Ano, pane. O, sakra. Už jdu. Já to tady musím obejít celé. A nejdřív potřebuji zabít tady tohodle, takže ho potřebuji vidět. Proskoumám to. Rozkazy, pane. Tak. Tady na ně nachystáme prostě krásné přepadení. Máme na těch skalách máme full crit. Připraven. Hledám crit. Rozumím. Dobré, nevidí. Musím se někam schovat. Tomu jsme se vyhnuli. Čekám na rozkazy. Ano. Zaujímám pozici. Sejvné, zkusíme to odstřelit. Mám ho na mušce. Jsem na cestě! Jsem na cestě. Zdejs nikoho. Хорошо. Blbý je, že to nezabilo ten, že? Ano, pane. Vidíme. Nět. Ničeho. Tu na pozici. Stranno. Očeň stranno. Rozumím. Nikoho nět. Tohle bude bolet. Zaskáž, že se bude vracet k tomu. Už tu? Já důmal. To je prostě psycho. Ale vypadá to dobré, kulomet tady není. Už. Jdu do krytu. Navěrno. Je synem smrti. Hledám kryt. Jdu do krytu. Upoutám jeho pozornost. Mně nužno paspať. Pojďte chlapci, pojďte. No, puťa. Běž to prověřit, ano? Tak teď se otoč. Je synem smrti. Hledám kryt. Tak počkám, až se zamaskuješ. Tak, jdeme dělat tady. Poutám jeho pozornost. Kto zjes? Jdeme dělat tady tebe. Pojď. Upoutám jeho pozornost. Jdeš? Hej, tohle je úplná blbost. Je synem smrti. Ano, pane. Jo, jakože borce prostě nevidíme. Nebo borec mě nevidí na plácku. Ale nebudu si stěžovat, nebo jako zjistně, že ne. Dobré, hele, našli jsme tady hromadu munice do kulometu, což je super. Připraven, pane. Hledám kryt. Ano, pane. Tak můžu to vzít přes shift? A můžu, dobré, to je dobré, to jsou dobré věci. Rozkazy, pane. Třeba vždycky vy to. Tak, máme jídlo, víme teda, že jídla je málo, jasně. Zde.
postarám se. Kov, opravdu to tu tohle to sundáme. Postarám no a jdeme nachystat přepadení na tu čtyřičku. Ano, pane. Ano. To je lepší možnost. Ano. Jdeme nachystat přepadení na tu čtyřici. Výborně. Počkej, nalož na sobě na vozík. Čekám na rozkazy. Na jaký vozík? Už jdu. Na jaký vozík? Jo, tady. Ty krásu, ale to je docela velké. Rozkazy, pane? Může tady jít kdokoliv moment. Savenem. Ty půjdeš jako sem, protože máš čas. Něco dělat. Jsem tu. Nejsiš tu s náma. Ano, pane. Tak jo. Počkáme, až ta parta, až ta parta odejde. Nachystáme přepadení. Poslouchám. Já jim můžu ještě i útok vypnout, ok. Připraven. Tak se podíváme, co tam je. No tady ty šutry, to je prostě geniální věc na přepadení. Je to daleko, tady by si nás nikdo neměl všimnout. Že to za ty problémy stálo. Jasně, rozkazy, že jo, pane. Langer, v klidu. Tak a ty se teda vrát zpátky sem. Můžeme to připadně udělat tady. Vaše rozkazy hledám. Já nechci mě zmerčit. Poslouchám. Není dobře. Podíváme, co tam je. To prkvančic. Ono by to, oni by šli ještě jako vymlátit. Prostě normálně, ale... Tady prostě uděláme přepad. Výborně, za chvilku seš tam. Tak vy. Nice. Jdu na pozici. Ano. Dobrý nápad. Vyrážám. Skryjem se. Vaše rozkazy? Hledám kryt. Tak kdo mi chybí? Granátník. To je lepší možnost. Ano. Doktor, ten jde dozadu. Poslouchám. Druhý sniper. Hledám kryt. Připraven, pane. Rozkazy. Tak, savenem. Ano. Tady to půjde. Pane. Crossfire půjde. Jako blazen. Když to nepůjde, no tak tady potom nahodíme ty, tak nahodíme snipery, nějaké sniper shoty. Tak ty jsi zpátky, výborně. Ty to tady jistíš, geniální. Ano. Tady vzadu něco není, nějaké zásobičky, bychom tak ještě objevili, tak ne. Rozumím. Okay, jak to tady prosím tě jistí, ne. Pořád. Kdyby se to pokazilo. Vybušní granáty, tady máme tolik věcí, jakmile tohle to zlikvidujem, což zlikvidujem, tady jako není, že bych to nezlikvidoval, prostě, to, prostě je tady jako sejmem ty dva, tady celou tu partu.
Tady je slabé místo. Tak, geniální přepadení. Škoda, že se tady nedá zrychlovat čas, to by vůbec nebylo špatné. Víte co? By vůbec nebylo špatné tady zrychlovat čas. I v misi, když zrovna čekáte, až dojde něco do vaší pasti. Tak, pome, máme, že máme šetření municí, což je jako jasné. Tak, pojď! Poslouchám. Kurňa. Mám ho na mušce. Rozkazy, pane? Mám ho na mušce. Som tu. Predo mnou sa neschováš. Čekej, dobré. Pane, zaujímám pozici. Dobré. Straty, nula. Připravený. Ano. Podle rozkazu. Co se děje? Ano. Ano, pane. Tak, a teď už je jediné co, tak bude co chodit tady, ale to ještě to je daleko jako blazen. A já si tady můžu vzít a kdyby se to hodně pokazilo, tak prostě zaujmu tady pozici. A bude. Ale neočekávám, že by se to jako hodně pokazilo. Ano, pane. Potřebuju prostě snipery. Maximálně bych tyhle dva snipnul, kdyby to jako nešlo. Nebude to čekat. Ty mě nemůžou slyšet teď. Ano? Ty krásu! Ne, jak se tady dostal, do prkna, ty tam nemáš být. Jsem na cestě! Ano? Jdu do krytu. On to prostě oběhnul, nebo já jsem to s ním prostě přeběhnul. Control A mě zradil docela teďko, okej. Okay. Dobré, ale nedostal jsi přes dušku, ne? No, možná tě někdo trefil lehce, ale dobrý ještě. Budem se tvářit, že se to nestalo. Vaše rozkazy. Ano. Když myslíte. Čekám na rozkazy. Hned tam budu. Poslouchám. Hledám kryt. Budem se tvářit, že se to prostě nestalo, jo? Zde. Jdu do krytu. Ano? Ano. Tyhle tady totiž nevidí. Připraven, pane. Rozumím. Já se o to postarám. Aha, dobře. Ano. Mám ho na mušce. Připravený. Fů. OK. Vaše rozkazy. Zaujím poziciu. Dobré. Jsou tady nějaké věci? Pane. Jsou kov. Ještě poslední nějaké věci tady můžeme sebrat. Dobré. Ano. Tady, podívej se. Poslouchám. Když to nechtěl zdržovat, tak to prostě vezmu. Připraven. Tak se podíváme, co tam je. Tak, dobré. Čekám na rozkazy. Wow. Já se o to postarám. No a tady už víme, že jich víc není než ti dva, že jo? Už jdu. Ano, pane. Nebude to čekat. Rozumím. Oblast je čistá. Ano, pane. Tak, dobré. Teď. Potřebujeme to rozdělit nějak na půlky. Jdu do krytu. Rozkazy, pane? Protože chci tady 100% jako hlídat ty...
Ty krásově zase běžíte úplně blbě, no to nevadí. Čekám na rozkazy, pane. No, my jsme to tady celé vyčistili, takže pohoda. Tak, kde bychom tady mohli zaujmout nějaké dobré postavení? Tady, tady, hele, tady jsou nějaké šutry. Tady sniper. Vaše rozkazy. Ano. Hned tam budu. Počúvám. Sniper. Pane? Pane? Rozložíte tady kulomety. Jdu do krytu. Tak. Kde je ten druhý kulomet tady? Dobré. Tady, jo, tady to je docela horší. Tady to je docela horší ten. Tady se to jako bude blbě bránit, pokud tady k tomu má dojít. A teoreticky... Já to teoreticky můžu začít bránit až tady, že? Rozkládám. Pane? Hledám kryt. Čekám na rozkazy. Připraven, pane. Zaujímám pozici. Poslouchám. Tak, Ctrl A. Zrušíme tady toto. Wow. Tak, jak to máme tady? Pane. Rozmístí. Rozkladám. Pane? Tak, savenem. Nepřítel. Ty. Jo, tady mi zůstal kulomet. Rudí se blíží. Dostaňte naše vojáky do krytu. Počkej. Čekám, tak to ne. Rozkazy, pane. Oni přišli z téhle strany? Ano. To prkná. Připravený. Zaujímám pozíciu. Pane. Hej, ty, stoj. Zaujímám pozíciu. Tuto pôjde. Som tu. Ty jo, kulomet. Mám ho na mušku. Sejmi. Juuu, to není dobře. To ještě může dopadnout jako hodně, hodně blbě. No? Připraven, pane. Ano. Vaše rozkazy? Ano. Jdu do krytu. Vaše rozkazy? Do prčíc. Čekám na rozkazy, pane. Mením pozíciu. Rozkladám. Poslouchám. Vpřed! Zde? Ano? Mně se neschováš, kámo. Poslouchám! Připraven. Na muške. Jdu do krytu. Okay. To, že jsme v suchu. Ano? Počkej, on hodil ten granát znova? Připravená. Rozkazy, pane. Do prčíc. Pane? Vaše rozkazy? Tak na to kašlu, hej. Oni zaútočili ze směru? Ze kterého jsem mě nečekal, ale to nevadí. Prostě potřebujeme vzít, rozložit tady kulomet, dostat tady ty věci. Dostat tady víc lidí. Nezautočili jste druhé strany. Asi se předpokládalo, že čo? Že zruším to jedno, nebo zruším to... Že zruším to jedno. Rozkazy? Jako by se stalo. Čekám na rozkazy, pane. Zaujímám pozíciu.
Hledám kryt. Rozkazy, pane? Musím se někam schovat. Zde. Připraven. Hledám kryt. Poslouchám. Připraven, pane. Tak. Rozkladám. Tak, kde mám ten kulomet? Už jdu. Zaujímám pozici. Teď přijdou z té druhé strany, já už to úplně vidím, hej. Čekám na rozkazy. Přijdu, ne, tady vlastně nemůžu přijít, kde tady je skala. Odkud přišli? Poslouchám! Rudí se blíží. Ah, dobré. Dostaňte naše vojáky do krytu. Mám, neboj. Dobré, granátník minus. Pane! Mám ho na mušti. Připraven, pane. Good. Tak, když víte, co by... Ale musíme vypadnout, protože nevíme, jak dlouho to tady bude trvat. Ano, pane. Evakuační oblast. Je tady. Valím. Běž, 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 běž. Tu na pozici. A právě tak se nám hodí, že jsme to tady vyčistili, protože to nemusíme obcházet. Prostě proběhneme skrz. Vymlácené to máme taky všecko, takže to by nemělo být zas takové téma. Na pozici. Aha, počkej. Jasně, teď běží další. No to dobře, ale to mě netrapí. To stíhám. To stíhám, to s nima se vůbec nemusíme zdržovat. Jako teoreticky, kdybych vzal... Zkusil zdrhnout, tak se mohl zdrhnout a ušetřit munici, ale kdo ví, jak by to dopadlo. Ano, pane. Tak, dobré. Tady ta čtyřička mě netrapí. Kdo ví, jestli tady nechodí celou dobu nahoru? A ne, to je blbost. Podle mě přišli, že od někud. Tak, máme zásoby na kartce, máme prostě všechno vybavené. Geniální. 7, 8, 9, odchod, potvrdit, yes! Medaile, no medaile, hele, jako já to dělám nerád, ale tam, dobře, dal tam jenom minu, tak ne, tady nás podrželi kulomety, no, to je pravda, docela, doktor se veze v podstatě, ale nerad bych šel na misi bez doktora, že? Dobré, dáme to tobě. Povýšení. Nice. Tak, dokončeno. Zas tady nebylo tolik zkušeností, překvapivě. Jako, a naložení zásob na vozík bylo za 3000 zkušeností. Jakože, aha, dobře, no. Nebudu se hádat. Použité vybavení. Jedna mina a jeden granát. A dostali jsme dva granáty. Tohle v klidu. Jediné, co je jako na houby, je, že nás to stálo zase mínu, které jsme poprodávali. Do prkna. Další den, další vítězství. Sice máš pochybnosti a starosti, ale na chvíli zavládne pocit triumfu. Ten pocit si užíváš, načež se vrátíš do kruté reality tvé nemožné cesty. Tak, geniální. Jo, tady je partička tady a my se chceme dostat sem, abychom tohle srazili. Tak, tady vyber chatu, průzkumáci nasadit. Běžte k jezeru, kluci. Tady máme les a tak to počká. My vás potom tady vyzvedneme.
Zatím dobrý. Tady máme les, takže my chceme poslat sem, vyzvednout sem. Dojet někde sem, vyzvednout je, že jo, v lese sem, hodinu ne, nejsem, dobré, v lese nemusíme být hodinu, akorát to sežere hodně energie. Tak, co pak jsme našli, hlášení Mavier, místo prázdné jako bylo, loot, jo, máme látky a máme lékárničky a tady ty srandy, dobré. Chceme návrat do vlaku, jo, hele, dejte si návrat do vlaku, já potom musím popojet. Oni tady budou 2 hodiny rybařit. Takže my toho využijeme a budeme dělat nějaké vylepšení. Potřebuju v kuchyňském vagonu vylepšit něco tady. Ne, tohle máme, což je super. A pracovní stůl další nepotřebuju, ale já chci tady zateplení udělat. Já tady chci udělat zateplení. Jo, to je dobré, to je v pohodě. Počkej, proč já to zateplení neudělám teď, tyjo? Kde koho máme volného? Tebe. OK, a jak dlouho by mi trvalo to zateplit? Hodina 30. Dobré, to vyšlo. OK, takže to můžeme dělat zároveň. Tak, a vy tady začněte lovit. Já jsem to měl udělat opačně, no. Já jsem měl okamžitě to tady vylepšit, protože by to hned bylo lepší. Mourinho. Škoda. Ale bude se tady dovaří, takže jako jasné. Takže krása. Unava. Vy 3 jste unavení, protože... A proč jste unavení? To znamená, já vás nebudu moc poslat do lesa, chceš říct? Ne, to je blbost. Vy si prostě odpočinete a dobré. Bychom vám mohli dát něco na to, na energy. Rybaření. Dokud můžeme rybařit, že? A chceme další, tak jdeme dělat další polívku. Tak jdeme dělat další polévku. Máme jídlo na 8 dnů, to není špatné. Vylepšení. Postoupil na vyšší úroveň. Tak, kuchař. Tady zatím nic. Jo, tady máme kulometčík. Co zase potřebuje ten kulometčík? On potřebuje... kondici a obratnost. Obratnost, kondici. Takže to ti zvedneme. Tak, tady... kondice plus 1. Pecka. Dostupné role, které lze odemknout. Já ze snipera budu dělat kulometčíka, taky dobré. Ale je fakt, že ty máš docela kondici. Hele, ty seš kuchař. Tak, kuchař. OK, efektivita a potřebujeme, abys byl 5. Oh, počkat. Tak. A valíme. Seržant. Tak, výborně. Tak, co jsme našli? Nic nebylo a našli jsme jídlo, OK. Tak, dojeďte sem. Teď je otázka, jo? Protože já když přijedu sem, já je potřebuji dostat do lesa, potřebuji dostat sem na dřevo, což víme, že můžeme docela dobře prodávat.
Nemůžeme vám naházet nějaké stimulanty, bojové drogy a podobně. Vydrž. Oni mají už jenom 9 vydrže, kurňa. Mohl bych jim dát stimulanty, ale to asi zatím jako úplně není potřeba, že? Tady tohle to totiž sežere 7, jenom se tam dostat. Dobré, tak vynecháme les a půjdeme do dalšího jezera. My potřebujeme tady je jezero. Les, jezero. No, docela nepříjemné, protože mi se to nechce tady jako nechávat úplně. Ale je pravda, že oni byli teď tady, že jo, tady jako běhali odsaď sem a moc neodpočívali, takže. Takže teoreticky, hele, dojedeme sem, uvidíme, za jak dlouho tam dojedeme. Vidíme, za jak dlouho tam dojedem a... Jo, počkej, tam bylo, že v noci máme šanci být nemocní, že jo? Úplně zrovna. Zrovna teď, tady tímto. To není dobré. Ale zase, já si říkám, že jsme na to dost dobře, takže by to nemuselo být až takhle hrozné. Ale je super, že máme tolik paliva. To se dostaneme určitě 100% do Omsku. Vyber chatu, tam jdete vy, že jo? A vy? Cestování, 2 plus 7 je 9 celkem. 11. Hele, uvidíme, co to s nima udělá. Zkusíme jim potom, když tak napsat simulanty. Jestli to půjde. Mě by zajímalo, jestli já jim můžu nacpat simulanty, i když jsou tady teď. Můžu. Dobré, my můžeme, než je pošlem zpátky, tak jim nacpeme simulanty a... Nebo simulantům. A budeme fungovat takhle. OK, tady můžeme jít sem. Jako schánění jídla je teď nejdůležitější věc a já tam potřebuji posílat lidi, co na tom mají bonusy. Protože bez toho jsme docela v háji. Dobré, jakože jste unavení, jo, já to chápu. Tak, když vás, máte 10, takže když vás narvu tady tímhle, morálka, že jste nic nenašli? Ty kráso. Dobré, to znamená, vy jste skoro jako úplně vyšťavení. Máte 3. Já vás můžu dostat zpátky na vlak. A potom vám zkusím narvat ty stimulanty. A na příští té musíme prodat zase nějaké dřevo, kurník. Teď je otázka, chceme vylepšit nějaký vlak? Opravy a vylepšení. A možná budeme muset zvednout tu kapacitu? To asi můžem. Máte za hodinu hotové? Já jsem to nenakliknul, kurňa! Vochmenka, prohledejte, chlapci. Zase hraju dlouho.
No nic, no nic, no nic. Tak počkáme, až se četa 3 vrátí do vlaku. A rozloučíme se. Díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase. Čau.